firma z Kutného centra OA Základ, no, kde právě casting do soutěže Švarcko Elite Model 2015. A i dnes vylosuji jednou z vás, který získá všechny tyto úžasné ceny. Vlasovou kosmetiku z řady Ultim od značky Švarcko, žehličku na vlasy Roventa for Elite Model Look, dekorativní kosmetiku Art Deco, samoopalovací mléko Vita Liberata a DVD Cvičte s feminity. No a tím šťastným, nebo tou šťastnou, se dnes stává Tereza Roubíková. Gratulujeme.